Ale úžasný krásný Lukáš. Asi není fotogenický. Lukáši, tady, zamávej do kamery. Pozdrav mamku. Tak paní. Tak budeme. Jo, můžu si počít tobě? Ale natačím to, paní. Natočím někoho, jo? Tím tebe, kuzu, jo? Hej, ale musíš paní opatrně, jo? Že to automaticky ostří a nesmíš hodně moc. A tady máš věcičku, paní. Jako věcičku? Hej, já ti to vypnu, paní. Pojď vypneš to taky. Jako s naším bývalým členem, jo, s bývalým prostě kamarádem a jsme všichni smutní, že s náma skončil problematická záležitost jeho odvolení od svých povinností, ale já doufám, že se opět připojí a abychom zrobili cosi nádherného. 100%. Ty to paní natáčíš pořád? Jo. Chceš vyhmátnout atmosféru dnešního večera? Myslím si, že to v mých silách asi není, ale máš krásnou košili. Jo, dneska jsem totiž Texas Cowboy. Je mi líto, že nejsem členem vašeho košile, ale abych řekl pravdu, je mi to taky líto. Ale doufám, že začne toho Losmanku. Kde je vaše zpěvačka? Jak to, že tady nemáte zpěvačka? Zpěvačka? To je kráská. Někdo bude povídat přes svým chlapcem. A co říkáš na volby? Volby, to je pěkná sračka. Zasraní stranici, vole, co se snaží jako jít jenom za tím svým parlamentním cílem. Ano, mám pravdu, ale já nevěřím. Systém, ano, systém se mi vůbec nelíbí. Myslím si, že tento rozhovor zaběhl zbytečně do úplně jiných dimenzí a já bych to radši ukončil. Jo, pivko malé. Koze. Malinké kozecké. Many a potom... Aby se viděla tu a já si myslím, že ty politické vaši dohromady zraní, že to spolu. Paka.
tak tady je ten Gorďáček, ať se chová slušně, ale všichni se chovejte slušně, protože mám ostrý špičky. Dostali jsme určitý skem, nehraje s náma Kouzelník a hraje s náma původná Vendulka. Přesně ani ovace pro Vendulku. Neměla původ váhu. A ona teď zaspívá jednu píseň, ke které něco řeknu já, něco Zdeněk a něco ona sama. Já chci Vendulku. Aj. Technický problém, ten zrovna nastal. Ošanci! Industriální ošanci. Jo, co je ta hotka? Jo, tak jak se zde sešli, jo. Tak jak jo, 30. květen, jo. Oni prostě v tom systémovém systému schválili něco, co zasahuje do svobody člověka, ne? Do svobody projevu a do osobní individuality, jo. A čili připravil se pro vás píseň, která se týká něčeho, co budete na veřejnu zpívat třeba v pátek, jo. A klidně vás za to zavřou, jo. Čili většina skupiny jako nesouhlasí s textem, ale přeci jenom jde o svobodu slova. A jiná Bolšanci mají dneska 2 roky. Jenom tak mimochodem. Ticho. Když makovičky zrály, to všichni hašiši vesele se smáli. A když se tak zpětovali, zpívali Viktoria. Ale kouří Mariánku, cítí se kotat v čerstvém jarním válku, než uloží se k spánku, zaspívá Viktoria. A ty opíš se vínem a já napalím si žíl heroin. A co se použí
prostě, jak to říká, undergroundová kapela.